kteří jsou doposud v objektu, by měli zachovat klid. Pomoc přijde i hned. Muzeum už není uzavřený, že jo? Jak bych to řekl? Já miluju minulost. Měl jsi tam zůstat. Ten hlas je mi nějak povědomej. Kdo je to? Neděláš dobře, blondáku. Spartan! John Spartan! Do tohohle století pouště kde koho? Co to sakra dělá? Dostanu! Skvělý, fakt skvělý. Moc mi to ulehčuješ, Fénixi. Tak vesmírnej zmetku. Tak, aby bylo jasno. Oni tě rozmrazili, abys mi mohl konečně připálit prdýlku? To mám radost! 40 let s ním od výsměru! Tak snídal. Magnetická puška reaktivována. Konečně. Minulost skončila, Spartane, teď je čas na něco novýho. Sakra. Herko, tuhle flip to miluju, vidíš to? Tak jak se ti líbí budoucnosti? Zapomněl si říct, dostanu tě. Bylo to skvělý, ale promiň, musíš už jít.